Vidíme i Hýbo, který by měl stačit na první pozici s náskokem zhruba 10 sekund na oficiální potvrzení času. Bude si chvilku počkat, ale myslím, že tam nebylo moc o čem diskutovat, pokud by naskočí nějaká 50 sekundová penalizace. Mělo by to být jasně úbežné vedení. Teď je zajímavá volba, bude to brandy číslo 3, kde závodníci nestřídali. Ale nechávali si tam mezi sebou prostor. Tady bychom měli vidět dva kajakáře a jednu kajakářku, ano, myslím, že to můžu potvrdit. Roman Ivanek, Michal Košík a Denisa Košíková jsou těmi třemi, kteří jedou pospolu v rámci dnešního vystoupení na mistrovství České republiky. A varianta tady samozřejmě pro závodníky je proto, aby dali dohromady svoje týmové barvy, proto, aby dokázali poskládat ten tým a mohli vůbec zanavodit něco možná nejlépe, proto, aby vybudovali konečné umístění v rámci mistrovství České republiky. Michal Košík teď mapuje svým ohledem situaci, jak si vede Denisa Košíková, která teď jede na pozici číslo 3, je to zároveň nejmladší členka tohoto týmu. Denisa Košíková teď je na pohledé pohodné v rámci číslo 13, hodí na R-ku, opět obtočený kolem vlastní osy, tak aby byl jednodušší a předvědět na přesnější nájezd do dalších právních kombinací. Je hodně důležité z pohledu dívek na lici 14, tak aby opravdu přesně jede do 15 a jede tam absolutně dobrý nájezd a tak odjede tu 15 skutečně. To se tedy se povedlo na výbornou, teď bude točit na té práci číslo 17 a určitě Denisa ocení jakoukoliv podvodu teď přidáct do bránky číslo 19, protože tady to bude hodně těžké a je to vidět. Tady bude muset Denisa zabrat tak, aby se vytáhla bránce číslo 19 a pokračovala tak se svými kolegy v kategorii K1 muži. Denisa Košíková společně s tím tedy Roman Ivánek a Michal Košík, to jsou závodníci a trojice se startovým číslem 52. Která je v tuhle chvíli rozprostřená mezi brankami 20 a 25, případně cílovou rovinkou. Mezitím první brank za sebou v tuhle chvíli nechává Petr Kmátal, který pojede spolu s Honzou Raškou a Petr Bílý na druhé pozici do brankové kombinace 3-4. Na ta trojka je na první střídání hodně složitá, je to těžká situace hlavně pro třetího závodníka v pořadí, který musí vidět správný rytmus a hlavně nechat správný rozestup, tak aby závodníci efektivně střídali a zároveň tam byl ještě prostor pro to, aby měli klid na jednotlivé průjezdy. Petr Kmátal má na svých zádech Petra Bílého, teď naskakují brankovou kombinaci 10-11, zatímco tým Veselý nám dojíždí do cílové liny z 62.